Honza Koukal je slávista, jo? No já jsem slávista, ale máme to doma trochu komplikovanější, protože manželka je Sparťanka. Jo, takhle. Ale na druhou stranu teďko ten, jako ta úspěšná vlna slávy přišla v ideální pro nás dobu, protože máme 8měsíčního syna a ty debaty teďko jako vyznívají pro mě docela příznivě, protože ta atmosféra na té slávy, Liga mistrů, všechno, že, tak to se mi obhajuje samozřejmě snáš a její pozice pro to, aby něco měl jako třeba v budoucnu společně se Spartou, je hodně těžká. Takže mně se to fakt jako hodí a je mi jasný, že ta slávy asi nebude na vrcholu na pořád, ale teďko je to jako super. Jo, a na čem se točí třeba manželka jako argumentačně, jako ve prospěch Sparty? Má vůbec nějaký argument? To bylo zlý trochu. Ne, mě by to zajímalo, tak jak to probíhá takováhle diskuse teď, doma. Teď musím hodně vážit slova, že jo, protože to je jako tenkej lev. Mohla použít Libora Kozáka. No ne, Libora tak... Kozáka může použít, no. To ne, můžete použít Libora Kozáka, manželko. Její táta je doktor ortopéd a když byli ještě se Segrou malý, tak pracoval na Spartě, takže to, tam se tam ten vztah jako odtamtud nějak pochází, tak si to teď jako těžko vyvrací, to je jasný. Mm-hmm. Ale já jsem jí poslední roky bral vždycky na rozlučku Sparty s Evropou, to jsem jí vždycky udělal radost. Občas teda ta radost byla větší trochu pro mě a pak už jsme po zbytek sezóny chodili do Edenu, takže to bylo super. A projevuje se to, jak se Spartě teď nedaří a Slávii daří třeba na večeři, na skladbě menu doma? No tak teď vaříme hlavně malýmu. Takže tam se to nemění. Že by mu... Čili se to projevuje, že vaříte jenom malýmu vlastně. Asi jo, no, tak nevařím já, vaří ona, tak hlavně malýmu. Ale nese to jako statečně. Já si jako občas tak jako pošťouchnu, ale to k tomu patří. Takže teď, když jsme na vrcholu, tak si to užívám samozřejmě. A je mi jasný, že až se to otočí, tak mi to vrátí se vším. Jo? Jsme mají vyřešení, kdo je nahoře a kdo je dole. Že? Dobrý, je? No, záleží na úhlu pohledu.